Navzdory výsledkovému trápení se Berani mohou spolehnout na skvělou atmosféru domácích zápasů. Podpora věrných fanoušků je pro ně důležitější než kdy jindy. Já jsem nadšený vůbec, že můžou chodit lidi na stadion, protože přece jenom ty opatření jsou takové, jaké jsou. Včera v zápase tady s Libercem, tak lidi fandili, zatleskali nám, protože jsme bojovali a já si nedokážu představit, že tady ve Zlíně, že by to někdo vzdal, tak jak fanoušci, tak i my, takže já za to děkuji a budeme bojovat dál společně. Včera byla velice dobrá podpora, i když zápas byl v televizi, ale i v těch zápasech prostě diváci to cítí s náma a my jsme za to strašně moc rádi a věřím, že ta podpora stále zůstane, protože ta sezona je ještě dlouhá a já bych chtěl za to poděkovat a chtěl bych jim říct, že dělá všechno pro to, aby se to zlepšilo a aby byli s námi a byli trpěliví a fandili nám jako včera při tom posledním střídání, kdy jsme vlastně hráli 6-4. Byli prostě fantastický, ale byli i celý zápas výborný, takže vydržte. Čau Berani, vítejte nového. Pořídil jsem si kartu YesPass, která mi přinese spoustu výhod v prodejnách Enapo. Běž si i ty pro tu svou. Více se dozvíš na YesPass.cz. Zlínské hokejisty čeká další nabitý víkend. Jaké cíle si dávají do důležitých zápasů s Karlovými Vary a Kladnem? Tak my si dáváme furt za cíl 6 bodů. My jsme tady z 3 zápasů chtěli 6 bodů. Pro nás každý zápas je hrozně důležitý a každý bod je důležitý. My samozřejmě koukáme na Kladno, ale nechceme se upínat k zápasu s Kladnem jenom. Všechny teď zápasy venku byly hratelný, mimo teda velký favorit Hradec Králové to potvrdil, ale jinak ty zápasy jsou vyrovnaný, je to o tom, že my potřebujeme dát víc jak 2 goly. A připravit se na Kladno nějak specificky nejde, jde jenom být připravení v hlavě, protože všechno ostatní už máme nachystané a být připravení v hlavě a proměnit to, co jsme natrénovali a to, na to jsme připraveni, takže já doufám, že bude skvělá atmosféra a my prodáme ten tvrdý trénink. Škoda. Simply clever.